Když bylo Lanškrounské multifunkční centrum LARD v dubnu 2019 otevřeno, asi nikdo netušil, že svou víceúčelovost prokáže také jako jedno z očkovacích míst proti COVID-19. Provoz byl oproti původním plánům spuštěn 16. června. Zřizovatelem je Pardubický kraj. My jsme tím jednak pomohli našim nemocnicím, protože nemocnice akutní péče se postupně vrací k odkládaným operacím a také dalším výkonům a z toho důvodu zdravotníci se přesouvají z očkovacích center zpátky na svá pracoviště. Chod zařízení, které se skládá z čekárny, místnosti pro administrativu, vyšetřovny, místa pro aplikaci vakcíny a odpočívárny, zajišťují pracovníci najmutí soukromým provozovatelem. Prostory poskytlo a podle požadavků připravilo kulturní centrum Lanškroun. Veškeré tyto úpravy probíhaly ve spolupráci s firmou, která toto očkovací centrum provozuje, a zároveň tak s hygienou, aby byly vytvořeny optimální podmínky. Podle ohlasů klientů se zdá, že společné dílo několika subjektů přináší pomyslné ovoce. Jsem uvítal, že se tohle očkovací centrum otevřelo tady v Lanškrouně. Taky to přispělo k tomu, že jsem se rozhodl pro to očkování, že nemusím dojíždět někam do vzdálenějšího města. Suproví tady, organizace, všechno suproví, nebolí. Spokojenost. Dobře zorganizovaný, dobře zařízený a jako s očkováním nebyl sebe menší problém. Já jsem sice omdlívací typ, bylo mě umožněno se očkovat leže. Jsem spokojen nadmíru. Se současnou hustotou sítě očkovacích míst je podle všeho spokojen i Pardubický kraj. Už nebudeme rozšiřovat počty očkovacích míst a také vzhledem k tomu, že očekáváme v měsíci červenci pokles dodávek až na polovinu, tak případné zásoby, které nyní budou vytvořeny, tak budeme očkovat potom v průběhu prázdnin. V Lanškrouně se zájemci mohou nechat oočkovat 3 dny v týdnu, a to v úterý, ve středu a v pátek od 9 do 17 hodin.